moje šéfová prostě. Vy ji nevidíte, ale odvádí jako skvělou práci. Šéfová, která k nám přišla na stáž a dneska mi dělá, si mi před 6 lety, jsem svůj šéfovou spolu s Káťou Fivkovou přijímal jako stážistku a dneska mi dělá šéfovou a dělá to skvěle. Anna Marek A to je téma, který podle mě teďka se dost řeší, ten kolektiv a vlastně jaká je atmosféra v české televizi. Padly tam nějaké obvinění vůči Markovi Volnerovi. My jsme tady nedávno měli Danielu Drtinovou, která hmm. poprvé také na veřejnosti řekla svoji zkušenost, když byla v české televizi. My jsme to, te... to neviděl. My tam, jsme to, neviděl. to ještě nezveřejnili. Aha, my, to ne, my, to <laughs> my, my jsme to ještě nezveřejnili právě. A ona tam popisuje, že když byla v české televizi, tak se tam dělo to, že kolegyně využívali sex k tomu, aby se dostali na obrazovku. Který to byly? Ona je nejmenovala, ona je nejmenová, ale že se to tam dělo a že tyhle ty dotyčné dámy by se měly omluvit za to, že to dělali a že, že to tam prostě probíhalo. Že přispívali k tomu, vlastně, že se to pak stalo jako standardem a ten, kdo to pak neudělal, tak se vlastně stal nějakou jako obětí. Já jsem v české televizi s nikým nespal. <laughs> jo, to jako můžu suše konstatovat. A, takže ne, není to jako standard. A, ne, není to nějaká jako podmínka. Ne, takhle to jako není. Tam, to jsem se ani uh, nechtěl ptát. Spíš, jestli jsi <laughs> uh, tam zažil třeba nějaký bossing. Uh, ne, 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 ne. ne, Nezažil. Nezažil. Um, ne, nezažil. Hmm. Já vlastně jsem uh, se dostal do nějakého v úzovkách, jako konfliktu, jako kvůli formálním věcem. Jako nikdy se mi nestalo, že, bych, že by mi někdo řekl, jako do vysílání tohohle hosta jo, nebo tohohle ne. A formální formální věc. tady šlo třeba o to, že jsme točili nějakou upoutávku a mně se nelíbilo, jak byla ta upoutávka jako vymyšlená. Že mi přišlo, hmm. že jsme z těch lidí dělali trošku jako hlupáky, že to bylo, hmm. že jsme tam jako sehrávali něco, co normálně jako nefunguje. Já říkám, tohle mi nedává smysl. A normálně jsme se domluvili jako během jako minuty a to bylo jako všechno. Jo? To hmm. je jako, jako, žádná to. Nikdy se mi nestalo, že by mě někdo tlačil. Z každý vlády, já jsem dřív dělal, že jsem pokrýval to aktuální dění. Takže já jsem jezdil do parlamentu, jezdil jsem na vládu, a zažil jsem vlastně takhle tři vlády, se nepletu, a z každý vlády na mě jako někdo zkoušel něco. Jako, ať už nějaký jejich mluvčí, a teď nemyslím mluvčí vládní, ale třeba nějakých ministrů, nebo nějaký lidi jako v pozadí, takový ty eminence, který mají různě jako některé vlády jako za sebou, tak ty mi volali ve stylu, jako, že na mě tlačili, jako, že to, co jsem udělal v tom živém vstupu, takže je evidentní, že jsem proti ním a podobně. Hm, hm. A, můj přístup byl vždycky a, Ukažte mi, kde to bylo, a pustíme si to, řekněte mi, jestli jsem tam udělal chybu a vždycky se ukázalo, že ne že to bylo jako zcela v pořádku a už se ty telefony neopakovaly. Hmm. Už se mi to jako nikdy nestalo. Ale v české televizi jsem jako osobně já, a to mluvím teda čistě jako za sebe, nezažil, nezažil, jako to, že bych se cítil jako v rámci toho baráku nebo v rámci té skupiny, ve které jsem byl, že bych zažíval bossing. Tím neříkám, že ho někdo nemohl zažívat, to jako vůbec ne, jenom moje osobní zkušenost je takováhle. Hmm. Že si s někým nerozumím, že si s někým jako neschodnu, to je věc jiná. já mám třeba si myslím teď strašný štěstí na kolegy, Uh, že i moje šéfova a i moje předchozí šéfová, i můj předchozí šéf jako byli super a, a, funguje to jako velmi podle mě dobře. To jestli... třeba to je třeba tvoje výhoda, že jsi si vybral? Uh, je to tak, že já, když jsem uh, když začal vznikat vědecká redakce, tak uh, já jsem požádal, jestli si můžu najít svého šéfa, protože jsem se necítil na to, abych dělal vedej, vedoucího té redakce, protože jsem si jako dělal to, co umím a co neumím. Prostě jsem si jako sepsal, kde jsou moje slabé stránky, když jsem dostal tenhle ten úkol, hmm. tohle nějakým způsobem připravit. Na půdory svého parku civilizace, což ale tvořil strašně malinký tým a tvoří do dneška, nebylo jako možné jen tak rozšířit na redakci. Tak já jsem si prostě sepsal, co mám a co nemám. A zjistil jsem, že moje slabina je právě tohleto, ta, ta administrativa, to organizační v rámci toho baráku, v rámci toho, aby všichni věděli, co kde mají a všechno bylo připravené. A tak jsem poprosil Kátě Fivkovou, která naštěstí na to kejvla a dělala mi šéfů. Protože já jsem si myslel a myslím si to do dneška, že tu práci dělal líp, než bych ji dělal já. A myslím si to i o Aně Marii, myslím si, že ji dělá líp, než bych ji dělal já.